Čau. Jedeme live na Twitchi a já jsem si dal za úkol z tohohle, což je Osmo Pocket 3, vytvořit něco, co by vypadalo jako výtvor od Rika Sancheze. Proč? Proto, aby mě to komunikovalo s DJI Mike setem, jedničkovým bezdrátovým setem. Proč? Protože sice dostanu ke creative setu téhle kamery jeden bezdrátový mikrofon, ale občas jsem tam je nějaká situace, kdybych chtěl dva mikrofony. Ne čtyři, ale dva, jo? A začalo to tím, že jsem koupil tuhle tu klícku. Tahle ta klícka by byla docela OK a byla by celkem přijatelná. Má masivní zámek, všecko v pohodě, jo? Ale má jeden problém. A ten problém spočívá v tom, že když ji nasadím a zamču, mám všechno dostupný. Kartu, mám dostupný ovládací prvky. První věc, nesundám ten baterák. Což je mě trošičku pro srstí, protože kdykoliv bych chtěl něco dělat, musel bych sundat celou tu klec. A nemám přístupný USB-C, protože tahle ta klícka je dělaná na práci, pouze s tím letím rozšířením. Takže abych to uvedl do chodu a tak, jak já chci, tak to musím zase sundat, otevřít, vyzout, protože ten baterák jinak nesundám, klik, nasadit tohle a znovu zpátky celý uzamčit. Což prostě pro mě je vrcholně, ale vrcholně nepohodlný systém. A už mám dostupný USB-C, a tady mám cold shoe. Další problém, který vidím, když vylovím mic set, nasadím cold shoe, alias studenou botu, alias prostě úchyt do sání. Tak. Tak z téhleté cold shoe, za A, to můžu nasadit jenom takhle, takže nevidím na display, na display. A za druhé, co tam jaksi nedrží. Jo? Dost napitel. Strašně napitel. Klec dovežená někde z Číny, takže reklamace vratká rovná se. Neskutečně dlouhý čekání. Vykašlal jsem se na to. Hledal jsem dál, co by mohlo být zajímavý. A objevil jsem tuhle tu klicku. Ta už vypadá hodně zajímavě. Má kolčů, má dokonce čtvrtkový závit a samozřejmě obě dvě mají GoPročkový přísluško. Tady je napevno, tady je nastavitelný, schovatelný, ale v tom plastu bych to radši bral taky napevno. Tohle už je klícka, která, když ji nasadím, v jakékoliv fázi. Absolutně v jakékoliv fázi. Tak. Elá hop. tak mi nebrání v ničem. Můžu si nasadit bateráček, lup, lup. Jsem absolutně v klidu. Můžu si to příslušenství měnit, bez toho, že bych musel sundávat klícku. A další věc, cold shoe, protože tady jsou silikonový, silikonový, proužky na tom mikrofonu. Tak cold shoe mi krásně ten mikrofon podrží. Takže OK. Hele, mám to přesně, jak jsem to chtěl. Plus bateráček kdykoliv to přehodím za chodu. To je absolutně fantastický. A ještě furt mě tady zbývá, teď je sice schovaná, ale furt je tam k dispozici čtvrtka závit. Toto je absolutně fenomenální. Abych to celý uvedl do provozu, koupil jsem si, to už jsme viděli, tenhle ten kábel. 90 stupňů plus normal. C na C. K tomu tohleto, tahleta redukce otočka o 180. Absolutně fantastický. Zasadím. Takhle, jde mi to krásně podél těla mikrofonu. Absolutní fantazie. A tady zasadím takhle. Nikde se mi to nehádá, držet to jde furt absolutně v pohodě. A kdybych náhodou měl problém s tím, jak to držet, protože teď už to vypadá krapet přestřeleně a krapet cyberpunkově nemám problém otočit display, taky pecka, tady si mě prostě absolutně nic nehádá. Jo. Mám všecko dostupné, veškeré ovládací prvky, tak kdybych měl problém s tím, že tohle toto, se, tak dobrý, že tohle toto potřebuji někam usadit, mám už strašně dlouho tuhle tu Manfrotto trojnožku. Ta má výhodu tu, že za A bude takhle, nebo i odemču, a takhle se úplně totálně rozplácne. Dal jsem na ní hliníkový příslušenství, aby se měli jakože cestu pro GoPro. Uzavřu. A teď láhop utáhnu. Mám absolutně stabilní fixní systém. Pojďme se odzumnout. Mám absolutně perfektně stabilní fixní systém, který můžu postavit, jak já chci. S tím, že samozřejmě ještě si můžu všecko pošéfit. To znamená dorovnat, dousadit. Jsem kdykoliv Freddy jít třeba do uchytu pro batoh na klipsnu a podobně. A zároveň s tím, když to zhodím ještě kousíček níž, tak mám takovou malou selfitičku, kterou si můžu krapet protáhnout. Tohle toto už je takový, řekl bych, fakt jako crazy přestřelený set, ale myslím si, že ta kamera s tím palcovým snímačem, za to neskutečně stojí. V tu chvilku, kdy zapnu kameru, bum, zapíná se mi sada mikrofonů. otevřu pouzdro, lup, lup, mikrofony mi naskočí, nezapíná se, dobře, takže mu pomůžeme, zapneme ho, DJI, lup, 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 mám zapnutý oba dva mikrofony a jedu v rámci obou dvou mikrofonů. To je prostě fantastický. Takže e, není to asi ta nejlevnější možná konverze. Pořád krásně dostupný ovládací prvky. Není to asi ta nejlevnější dostupná konverze, ale je fakt, že tohle toto bych řekl, že je na jakoukoliv cestu, na jakýkoliv natáčení, kdekoliv, absolutně fantastický. Teď to mám v režimu FPVčka, měl bych to ještě asi dorovnat trošičku, ať, ať to má nějakou rovnost a podobně, tak jsem v režimu FPVčka a cokoliv kdekoliv budu točit, tak jsem funkční s celým tímhletím setem. Takhle se mi to obrovsky líbí a hlavně se mi líbí, že já jsem nelimitovaný. Chápeme se. Prostě to můžu zhodit, můžu tam dát jiný, jiný příslušenství, můžu to celkově tak... OK. Dobrý. Klap, klap a sedím. A jsem připojený. Vidím dokonce 96% baterky na tom handlu. Nevidím už teda baterku, jaký je stav baterky na externích mikrofonech, ale to vidím teda na tom displeji. A mám to absolutně parádně a perfektně udělané. Tohle se mně hrozně líbí. Já teda uznávám, že už je to krapítek přepal, že ve finále takhle ta kamera hodně ztrácí na takové té malé kompaktnosti, ale to je věc velmi lehko řešitelná. Jakmile chci fakt malý kompaktní setík, vyndám jeden šroub a mám z toho to, co jsem měl předtím. Akorát, že tam mám pořád přidělaný ty DJI jedničkový mikrofony a oba dva mě fungují a můžu v pohodě využívat tohle. Nemusím kupovat celý nový dvojkový set. Tohle se mě strašně líbí. Jakmile třeba, já nevím, když jezdíme někde s manželkou, chceme, aby nás bylo slyšet oba dva, máme dva mikrofony. Jo? Když jsem sám v pohodě bezdrátové připojím tohle a zase i tady mám ve finále výhodu, protože když budu chtít používat jeden bezdrátový mikrofon, budu chtít používat tenhle ten bezdráťák, tu dvojku, celý to odpojím, láhop, láhop, vytáhnu a tady si musím teda zhodit magnet, aby mě to sedělo úplně nejvíc dobře. A zase zapnu mikrofon. Hop. Bzz, ten má i vibraci, dá mi vědět. Bum. Transmitter připojený. A můžu si fungovat i takhle. Což zase má něco do sebe, protože pokud budu chyt mluvit s někým, mluvím na kameru, předám to člověku, ten člověk mě mluví do mikrofonu. On to absolutně parádně vychytaný. A navíc, teda, co musím říct, to, ta noha na připojení GoPro příslušenství funguje jako skvělá opěrka pro prst. Krásně si to zapřeš do prstu a furt máš všechno krásně dostupný. Hodněkrát krásně jsem použil tykom, ale to je fakt skvělý slovo k popisu toho, jak tak jednoduchá klícka, tak neskutečně jednoduchá klíčka, může výborně zafungovat. A když s tím potřebuju dolů, kláp, Vodemču, sundám mikrofon první, jak se mi to nehádá s tím cold Vodemču, můžu za provozu, nemusím tu kameru ani vypínat, nebude se to se mnou hádat, jo. Tohle se mi neskutečně líbí. Tohle je toto, máte odkaz na Amazon, stojí pár korun a plní to neskutečně účel. Už v rámci toho, že mě to, jak tahle ta velká potvora, nezamče služko. Tak mě to umožní být krásně variabilní a udělat z toho opravdu neskutečný cyberbláznivý setup, který e, už je fakt jako velký setup, pevný, stabilní setup, který hodím někam na stůl. Můžu točit time -lapsy, můžu vymýšlet spoustu věcí, můžu to naklonit celý. Já jsem hodně, hodně variabilní. Hodně využitelně variabilní. Tahle takhle je neskutečně dobrý výmysl za pár korun a nebojím se, že by něco nevydržela, protože klouby jsou tady vystužený i ten zámek sám o sobě vypadá, že něco vydrží, je to takový robustní není to žádný tenoučký plastík, tady tomu nevěřím jo? tady ta větší klícka je prostě takový tenký plastík, tady mám silnostěný plast a ještě tady mám silikonový polstrování pro kameru takže jakmile ji v tom zavřu a zamčuji hotovo ta kamera tam sedí bezpečně, není riziko, že by sklouzla, má to pevný panty, toto je parádní. Ještě by k úplné dokonalosti by mě tady chybilo jenom to, aby se buď to ty nožičky pro to příslušenství GoPročka dali schovat, anebo aby byly třeba vodnímatelné. Ale to už bych asi chtěl moc pokleci asi za, já, tam, já, nevím, jestli 15 nebo 10 euro. Jediný, kde je tady problém, že kameru v téhleté klíčce už nedám do tohodle ochranného pouzdra. To už se tam nemá prostě jak vejít. Ale na druhé straně, hele, ta montáž a demontáž je tak strašně jednoduchá a rychlá, že to klidně můžu nosit zvlášť. Ale zase, jo, když jsem tady teda u toho pouzdra, nedám to semka už. Sem, kláp, mi přijde kamera, sem mi přijde jedno přísluško, druhý přísluško, třetí přísluško, ale semka už nedostanu, i když možná, počkej, no, silně pochybu, ne, ne, to tam nedostanu, to tam nezavřu. Takže klec plus kabel plus set mikrofonu, potom musí zvlášť do batohu. Ale tohle je věc asi, kterou si sebou budeš brát, když víš, že pro ní budeš mít využití, takhle na cestu, na vejlet, bohatě stačí takto připravená kamera v té kapsičce s tím paučem uh, z Creative Kitu. Jo? Toto je takový to, když vím, že si půjdeme někam sednout, já budu chtít natáčet nebo streamovat nebo něco, nebo třeba budeme někde na horách, kde dáme nějaké výhledovky a podobně, nebo budeme chtít natočit vlog někde víc takzvaně stacionárně. Když vím, že budu jenom pochodovat, beru kameru v tomhle základním kitu. Nebo základním. Kreativně základním kitu. Dejte mě vědět vy, co si o tom myslíte jestli třeba vám takováhle kamera přijde zajímavější, nebo jestli jste spíš typ akční kamera, lepší a tak dále, a nebo jestli jste typ radši se budu tahat s něčím takovým a udělám pořádné fotky a pořádný video. Jakože já jsem typ, který se rád bude tahat s tímhletím a zároveň s tím v batohu budu mít něco podobného, nějaký aps nebo už něco prostě pořádného, co mě nazbírá hodně světla, a s čím udělám fakt krásný fotky, když tam budu mít dobrý objektiv. Jinak na YouTube dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, budu za to obrovský moc rád. Přijďte za náma live na Twitch, pokecat si a čekněte mi coffee za každou podporu. Předem díky, mějte se krásně, já se s váma loučím, rozmazlujte se. <laughs> to je fakt, jak kdyby to vytvořil Rick Sanchez. Takže rozmazlujte se, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.